Dobrý den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 16. března 2020 a vy uslyšíte svět při pondělní ranní kávičce Terezy Spencerové, což je informační doplněk k hlavnímu proudu. Trump se prý pokouší přetáhnout německé vědce z renomovaných laboratoří CureVac, kteří pracují na vývoji vakcíny proti koronaviru, stěžuje si Berlín. Washington prý nabízí velké peníze expertům, aby se se svým výzkumem buď rovnou přesunuli do USA, nebo aby vakcínu vytvořili výlučně k použití v USA. Berlínská vláda přitom prý chce, aby se vakcína vyvíjela v Německu a Evropě, a tak se laboratoř snaží uplatit sama. A snad se jí to už i podařilo, aby byla prý vakcína dostupná v uvozovkách celému světu a nejen jednotlivým zemím. Fascinující, ne? Berlín, který zavírá hranice s Francií, Rakouskem a Švýcarskem, se mezitím snaží zbavit nepříjemného podezření, že odmítl pomoci těžce stíhané Itálii. A z Ameriky se smějí, že evropská solidarita totálně zkrachovala, neboť Itálii musela přijít na pomoc až Čína. Mimochodem, přesně ve stejném duchu vysvětluje Srbsko, proč o pomoc žádá rovnou v Číně, a Peking mezitím děkuje Rusku za pomoc s koronavirem, prý byla upřímná, včasná, tvrdá a všestranná. Fascinující, to je propletenec. Epidemie byla v uvozovkách testem systému a kapacit řízení, pochvaluje si čínský prezident Xi. Kromě České republiky se v uvozovkách uzavírají také Itálie, Španělsko nebo Francie. V Rakousku už nemůže být pohromadě na ulici ani 5 lidí. V Irsku se zavírají hospody. V Německu už se zavřeli a před kafe, shopy se tvoří dlouhé fronty na marihuanu. Francouzští voliči ve své většině ignorovali místní volby a místo nich si užívali sluníčka. Mimochodem, přes polovinu kritických případů ve Francii tvoří lidé mladší 50 let. Dokonce i Dajíš vyzývá své věrné, aby si myli ruce, ale hlavně, aby u Aláha nejezdili do té zamořené Evropy. První předvolební demokratická debata, v níž už proti sobě stanuli jen Joe Biden s Bernie Sandersem, se točila kolem koronaviru. Biden své věrné zaskočil, když epidemii ve shodě s Trumpem přirovnal k útoku ze zahraničí. Trump si za podobné úvahy vysloužil v americkém mainstreamu nálepku xenofoba, ale Bidenovi to z logiky věci nejspíš projde. Sanders znovu horoval za všeobecné zdravotní pojištění, na což mu Biden ukázal na Itálii s tím, že to není žádný zázrak. Mezitím se pomalu v uvozovkách zavírají mnohé americké státy, stejně jako New York i Los Angeles. Newyorský guvernér vyzývá Trumpa, aby povolal armádu. Policie v Salt Lake City v souvislosti s epidemií vyzvala zločince, aby se až do odvolání zdrželi svých kriminálních aktivit. Fascinující. Mimochodem, 4 z 10 mladých voličů demokratické strany mají za to, že lidé s majetkem přes miliardu dolarů společnosti spíš škodí, než by pro ně byli nějakým přínosem. Trump sice na oslavy 75. výročí vítězství ve druhé světové válce do Moskvy nepřijede, ale vyšle místo sebe vysoce postavenou delegaci, protože mu na tom hodně záleží. Papež František vyrazil v neděli do vylidněných římských ulic, aby se pomodlil ve dvou kostelích. Nejprve zašel do baziliky Santa Maria Maggiore a potom ještě do kostela svatého Marcela, aby se pomodlil před křížem, který byl použit při procesí v roce 1522, kdy Řím postihla epidemie moru. Po sérii
odvetných amerických útoků na různé cíle po celé zemi si Irák chce v Radě bezpečnosti OSN formálně stěžovat na pokračující americkou agresi a porušování irácké svrchovanosti. USA nehodlají rušit sankce, které zakazují dovoz léků a zdravotních potřeb do Iránu, neboť šíření epidemie koronaviru považují za vhodný nátlakový nástroj. Británie, která v zásadě nechává koronavirus volně běžet společností, vytváří speciální úřad, který bude bojovat proti šíření ruských dezinformací týkajících se britského boje proti epidemii. Benny Gantz, dosavadní lídr opozice, se dohodl s arabskou frakcí v parlamentu a bude sestavovat novou izraelskou vládu. Útěchou pro letitého premiéra Netanyahua může být, že koronavirus o 2 měsíce odložil začátek procesu, v němž čelí 3 obžalobám z korupce. První společná rusko-turecká hlídka na dálnici M4 v Idlíbu skončila předčasně. Oblast kolem dálnice kontrolují džihadistické skupiny, které podle všeho nahnaly místní civilisty hlídkám do cesty. Příhodná scénka. V nastalém chaosu kdo si jednomu z tureckých vojáků ukradl mobil a jeden z organizátorů akce vyzval přítomné, aby ho rychle koukali vrátit. Fascinující. Jinými slovy, prostá dohoda mezi Ruskem a Tureckem oblast kolem dálnice od džihádu sama od sebe neočistí. Mimochodem, během 9 let války se po celé Sýrii podle OSN narodilo přes 4,8 milionu dětí. Saúdský ropný gigant Aramco už loni čelil ztrátám ve výši 21% a nynější cenová válka jej sráží dál. Na jednu z kyjevských klinik byl přivezen zcela zesláblý postmajdanovský premiér a nyní zájemce o post v čele centrální banky Jaceňuk. O příčinách hospitalizace se jen spekuluje. I když není jasné, zda se olympiáda bude vůbec konat, Mezinárodní lehkoatletická federace prý omezila účast ruských sportovců pod neutrální vlajkou na pouhých 10 lidí a k tomu musí Rusko zaplatit pokutu ve výši 10 milionů dolarů, polovinu z toho, do června. Absenci strachu ve společnosti v časech epidemie ruští psychologové vysvětlují tím, že si ruská společnost od konce 80. let prošla spoustou těžkých zkoušek a ve srovnání s nimi koronavirus ani nevypadá jako nejhorší. Tož tak od Terezy Spencerové a dnešní pondělní kávičky. A ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová, Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.